Dneska bych vás chtěl přivítat u týhle v podstatě úvodní části naší nový Let's Play série na hru Alien Isolation, ve který se ještě nepodíváme na hlavní kampaň, ale na krátkou DLC misi s názvem Expendable Crew, která byla k předobjednávkám a ve který máme možnost hrát za tu slavnou Ripleyovou z filmu. Ne za tu její dcerku, za kterou hrajeme v hlavní kampani téhle hry, ale za tu Ripleyovou. Jinak kdyby vás zajímalo moje grafické nastavení, se kterým budu teda kompletně celou kampaň i tuhle tu DLC misi hrát, tak mám v podstatě všechno na nejvyšší, pokud vím. Mám tady, jo, nejvyšší, rozmazání při pohybu samozřejmě vypnutý, protože to je hnusný, hloubka pole, chromatické anomálie, máme to všechno, ale to vás nezajímá. Vy chcete vidět vetřelce, já to vím, já ho chci vidět taky, teda já už jsem ho viděl, ale postradatelná posádka v češtině. Máme to hezky v češtině samozřejmě, takže nebude žádný problém, co se týče tohodle. A jak jsem říkal, tohle DLC teda bylo k předobjednávkám a co se týče toho, jak už jsem Alien hrál, tak oh shit. It was big and you sure took him into the airship? Disappeared into one of the cooling ducts. My question is, it's using the air ducts to move around. You know, the primary air shaft may work to our advantage. We can lead it through down to the main airlock. Who gets to go into the vent? Oh! Výborný. Jinak ještě chci říct, že už jsem hrál asi hodinu, nebo možná lehce přes hodinu, tý standardní Alien Isolation kampaně, takže vím, jak se to ovládá, znám mechanismy, už jsem viděl Aliena a brzo vás čeká normálně regulérní první část tý kampaně, jakožto Let's Play. Takže jsme teďko na palubě Nostroma, to je tak cool, to je tak cool! Alien, ten původní film, to je hororovej mistrovský kousek, to ví každý. Pokud jste neviděli první díl Aliena ze 79. říkám to správně, myslím, že jo, tak určitě to napravte, protože to je sakra pecka. A my si teď můžeme vybrat, tohleto se přesně vlastně v tom filmu stalo. Oni, když vlastně ten Alien zabil toho prvního z tý, já teď nevím, kolik jich bylo na té posádce, 6 nebo 7, myslím, že 6? 7 s Ripleyovou, nejsem si jistý, ale nějaký takový počet, tak oni vlastně měli myšlenku, že ho skrze větrací šachty zaženou do vlastně do té komory, odkud ho potom vystřelej do vesmíru a tam samozřejmě chcípne. A teďko si můžeme vybrat, kdo tam teda půjde. Máme tady samozřejmě Ripleyovou, já půjdu za Ripleyovou, což ve filmu vůbec nebylo, ve filmu tam totiž šel Dallas tam šel ve filmu a ten to je kapitán a ten tam potom umřel, pokud to nevíte, tak ten ho tam dostal v té větrací šachtě, jak tam běhal s tím plamenometem. Já jsem si to byl tak posraný, když jsem se na to díval, to jsem byl ještě malej zmrta. Výborný film, vynikající film, jsem jako docela velký fanoušek, viděl jsem všechny 4 díly, ale teďko teda půjdeme za tu Ripleyovou, protože nikde jinde nebudeme mít možnost hrát za ní. Then Ash opens the airlock. Lock down the maintenance hatches where Parker, Lambert, and me are tracking it on the way. Let's do it, people. Oh, tak výborně. Tak, dojdeme si pro vybavení, máme tady mapku, kde máme vždycky kde co je, takže máme tady seber světlici, seber lékárničku, seber vybavení. Alrighty then. Tak to vezmeme hezky hopem. Předpokládám, že už jste určitě někde viděli nějaký video, nějaký let's play od někoho jiného, jak Alien Isolation vypadá. Líbí se mi ten 80kový feel, jak vlastně, sice to je v budoucnosti a jste ve vesmíru, ale to samotný Nostrom a podobně, tady jsou prostě kazetový přehrávače, tady i celkově ta výzdoba, je to strašně z 80. let, drží se to půl tý vlastně, God fucking damn it door. A drží se to té předlohy grafický a vůbec celkově designový toho filmu, což je opravdu potěšení. A jinak co já bych z té hodiny, co jsem hrál, to Alien Isolation mohl tak nějak říct. O, výborně, to potřebujeme, náboje do plamenometu, teda no. Jo, v podstatě jo. Tak co já můžu říct, tak zatím se mi ta hra dost líbí. Ta první hodina je taková docela. No nepovídej Sherlocku kurva, proč si myslíš, že jsem si asi přišel? Palivo do plamenometu, to je 100%, protože a jelikož, pokud to nevíte, tak plamenomet tady, jak říkám, ten Alien Isolation, zatím jsem hrál tu první hodinu kampaně, je to takový trošku táhlý ten začátek, než vůbec se tam objeví Alien, je to taková docela gradace, ale líbí se mi to, má to zajímavý mechanismy a jakmile tam je potom Alien, tak už ty sračky začnou být seriózní a začne to být dost dobrý. Jo. Těžko říct, jestli to potom třeba není stereotypní nebo něco, ale podle mě uvidíme v samotné sérii. Tak jo, tady už si jenom se sbíráme ty poslední věci. A jo, plamenomet, tracker, okej.
No jo. Ripleyová, jak to sakra držíš? Ha? Jakýsi bug pravděpodobně? Jo, dobrý, už to drží normálně. Tak já si tam nabiju ještě ten zbytek toho paliva, ať tam máme 250 plno. Zavřu závěr 00B1. Kam mám jít? Jo, tady tudy ma půjde. Dobře. A co jsem ještě chtěl říct, tak je to, pokud to nevíte samozřejmě. Já jak říkám, předpokládám, že už jste určitě nějaký video viděli, nebo že aspoň víte, o co jde, ale... Security system has shut a number of doors, so you'll need to gather equipment en route. Mother isn't really helping the situation, unfortunately. Jo, matka je pěkná svině, to je umělá inteligence tady toho nostromatý lodě, pokud jste neviděli film. Sure. Tak jo, ale jinak teda, teďko to bude docela zajímavý upřímně pro člověka, který viděl ten film, protože jak říkám, jsem normálně měl Dallas a ten Dallas tady umřel ve filmu a ten pokus byl neúspěšný. A teďko, jestli tady hrajeme za Ripleyovou, tak vážně by mě zajímalo, jak to ty tvůrci té hry udělali, protože tady v podstatě budete moc tady hrajete už úplně jinak ten samotný film. Tak, to je tracker, který tady máme vlevo a tam vlastně to znáte určitě z filmu a pokud ne, tak a do piči. O ne. Tam má ta vlastně ta pípající tečka, co tam je, tak to vždycky sleduje pohyb. No a jediný pohyb, který tady potom už bejvá, je alien, který tady teďko chodí někde před náma. A je. Blbý je, že se vám rozmaže takhle v okolí, když se soustředíte na ten display, nebo se můžete takhle soustředit na okolí, ale zase se vám rozmaže display. A nebo to můžete prostě dát úplně do hajzlu, ale to se silně nedoporučuje, protože jinak vás nachytá na švestkách. Ale ne. Už jde? Tak tamhle ho máte. Tahle je alien v plný svý kráse. Teda jsem ho teďko nestihnu pořádně zabrat. O, do hajzlu. Jde sem. Zdravíčko. Jsi přišel na kavčo jenom, ale pěkný ocas, to si musí nechat. U těch vetřelců, já jsem měl vždycky radši víc predátory, ale... Už je ve větračce, zmrdeček. Teďko sledujte, jak rychle se bude pohybovat. Najednou je někde tamhle, protože jakmile vleze do té větračky, tak tam už normálně to rajtuje po všech čtyřech a... Do prdele, oj. Sičísku, o ne, on je určitě viděl, on vlez do větračky a teďko... Bude super rychle přelejzat někam, kde mě kuchne. Nebo ne? Ne, je někde tamhle, dobrý. Tak já si musím podívat, kam máme sakra jít, ať se tam dostaneme. Tady uzávěr a tady uzávěr, jo. Takže jeden uzávěr na každý straně, okej. Okay. Ty smrde, aj, kam jde, ne, on jde přímo na mě, do píči. Já se nehnu odsuď. Jo, on vylez přímo v té místnosti, kterou já potřebuji jít. To je ale zmrdeček. Já se pohybuju takhle v přikrčení, protože důležitý je, aby vás ta kurva velká černá neslyšela. On vás nevidí moc dobře, jo. Pokud to jako fakt stojíte na světle, tak vás uvidí, ale... on jinak, vlastně to je taková zajímavost, že původně v tom filmu, ten původní, úplně původní návrh vetřelce vypadal fakt jinak a měl mít oči, ale oni mu pak vlastně pro účely toho filmu odstranili ty oči, aby vypadal ještě hrozivější. Což jako bych řekl, že v tom 79. se rozhodně podařilo, protože já u toho měl nasráno v gatích, i když jsem to sledoval nějakých více jak 20 let potom vydání. Ne, tohle není dobrý, tohle rozhodně není dobrý, ty sesranej sráči. Běž tam dál, běž, vypadni. Hajzl. Tak dobře. Ale co jsem chtěl celou dobu říct je to, že ho tady nemůžete prostě jednoduše zabít. Tady na to nejsou prostředky, tohle nejsou Colonial Marines nebo Alien versus Predator, kde máte půzní pušky, kde máte brokovnice, plamenomety. No, plamenomet tady máte, jasně, ale směs, dobře. Ale prostě tady nejde kuchnout, protože na to nejsou ani prostředky. Ne, kudy jde? Do hajzlu! Táhni vole, vypadni zpátky. Dobrý, teď jde do větračky. To jsem rád, tady to zrovna rychle přepnem. Kde? Jo, dobrý, to je ona, to je Lambertová. Tak jo, tohle to bylo a... O tomhle s tom jsem mluvil, on nejde kuchnout, protože tady na to nejsou vůbec prostředky, takže co se stane, když na vás jako... Dobrý je, že máte ten plamenomet. A do prdele. Pod stůl, jestli sem půjde ta velká mrcha, kde? Ono to občas dokonce i vypadává, ten motion tracker, což je jedna z nejhorších věcí, co se vám může stát, když to přestane fungovat. Ha? Kde je sakra ten debil?
A taky v těch větračkách je hodně špatně detekovaný. A tamhle někde. Nebo to je Lambertova? Těžko říct. Serem na to, jdeme dál. Když tak umřem, no. Tak jo, můžete použít i tyhle ty průlezy. Ale není to zrovna dvakrát bezpečný. Protože ta sračka, ten parchant totiž, když vám tam vleze nebo vás ho tam tuď vyhmátne, tak to jako je hodně rychlej ending. Ne! Vypadni, vole! Dobrý, je ve vedrce, okej, já rychle se někam musím přemístit. To je takový sráč, jsem vůbec, tohle s tom přesně mluvím, no, já jsem, kudy mám jít? Dolů, že jo? Jo, dobrý, tak jo, furt dolů, kde je ten debil? Teďko zmizel někde, a, tamhle jde. Ne, on je přímo nade mnou. Ty vole. Ono je taky pěkně hnusný, když je přímo fakt vyloženě nad váma ve větračce. A pak po vás chňapne a normálně vás vytáhne na strop a tam vás kuchne. On je někde tam, on je přímo přede mnou, ten sráč. Tam nemůžu jít, protože on by mě zabil. Ha? Já ho nechytám vůbec teď. Děvka. Tady je dobrý, že máte fakt docela dost paliva do toho plamenometu. Ty zase to prdele je. Taková svině. O, už vylez z větračky. Já to zkusím projít studima, jdu správně. Jo, studima se tam tak nějak dostanu. Se menší obklikou, ale doufám, že když teďko nevylezu ven, tak tam už na mě nebude ta svině jedna odsasatár číhat. Kuk? Kde seš ty zmrde? O, do prdele. Ne. Jdeš sem? Ne, on zase lez. Kudy má to ten sráč leze? Jako občas, jak říkám, on má úplně jináčí cesty, nebo takhle, chodí normálně po chodbách, ale pak hlavně využívá ty cesty stropem. A to pak leze i vlastně cestama, kde vůbec nejsou ty chodby, takže vy si říkáte, jak se tam ta svině zas dostala. A občas, jako když se fakt rozeběhne po těch čtyřech a leze tam přes ty větračky, tak to nemáte vůbec šanci jako vůbec stíhat, kudy běží. Dobrý, zatím nám to celkem jde. Což se dá poznat podle toho, že nejsme mrtví. Ještě nám nikdo nepoleptal ksicht kyselinou, nebo nám neukázal svoje druhý čelisti. Hezky do palice, ty vystřelovací, ten se mi vždycky tak strašně líbil na tom Alienovi. Ono to vypadá, ono jako na papíře to zní jako kokotina, že v hubě má ještě jednu hubu, ale oni to udělali tak krásně působivý. A on je přímo tady do hajzlu. A kurva. Teď bude sem. Dneska se potřebuji podrbat, ale ježmarja, to je tak napínavý. To jsou nervy. Červený drát, modrý drát. Kde je? Oh, do hajzlu. No. Ty vole. To není dobrý, on je přímo tady za rohem. Ty šráči. Ukaž se. Kuku. Ten odsas, tyjo, ten odsas. Takovej odsas bych si dal říct, kterýkoliv den v týdnu do hajzlu. Zdravíčko! Táhni zpátky do větračky, vypadni ty hajzle! Hodnej kluk, já si potřebuji přebít ten plamenomet. Hlavně aby mě tady někde, kam bude teďko? A do hajzlu, jdu špatně. Tudy má. Kde je ta svině? On pokaždý zmizí z toho dosahu, když ho takhle zkosíte tím plamenometem, on se jakoby stáhne. Ale pak se jako dokáže fakt rychle, vidíte, už je netka zase za mnou. On se pak dokáže zase na druhou stranu hodně rychle objevit někde, kde byste ho nečekali. Je to fakt nevyzpytatelná svině. Dají se po nějaký době jako odhadnout nějaký jeho algoritmy, podle kterých se pohybuje a co dělá, ale... Jako... Jestli se proti tomu dá nějak efektivně bránit, no... Tak nějak minimálně, no, celkem. Tady když máte ten plamenomet, tak je to docela dobrý, protože když stihnete zareagovat a máte ještě dostatek paliva, to jste první oběť v tom filmu. Nazdar, tohle to si pamatuju. O ne. Závěr 0B3, dobře. Dobrý, zatím je za mnou, takže já půjdu tudyma, jestli nevadí, kde to je vůbec. Jo, tady je jeden uzávěr. Jo, jdu správně, jdu nahoru, dobře. To jsem rád. Protože jinak bych byl asi... Kde kurva je? Jo, to je ten, že to jsou ty průlezy. Ono to občas zní jako ten alien, jak se to otevírá, tak to dělá takový skřípavý, hnusný zvuk, jak kdyby si protahoval alien hrdlo. Jak kdyby natahoval chrchel. Seš ty svině. Zatím nikde. Hele, tohle to mě ale docela znepokojuje víc než... O, do prdele. Já dobrý, huf.
To je Dallas, to je dobrý, to je Dallas. Good to see you, Ripley. By rights, it should have been me going in there. It was my choice, Dallas. Správně jsem tam měl být já. To je pravda, Dallasy. To je pravda, Dallasy. Ty jsi tady měl být a ty jsi tady měl chcípnout. Jo, primární ventilační šachtu. To je ono. Primární ventilační šachta, to bylo to místo, kde právě Dallas umřel ve filmu. Takže já doufám, že Ripleyová se tady, když já za ní budu hrát, k němu nepřidá. To by nebylo zrovna příjemný. Dobrý, on je zase tady. Tady somruje okolo. Wow, wow. Jinak já doufám, že je ta hra dobře slyšet. Já jsem dělal audiotest a přišlo mi, že jsem byl dokonce slyšet i docela málo oproti té hře, když tady fakt dupal ten alien, protože ty zvuky jsou fakt hodně drásavý. Speciálně já normálně to hraju, já to nebudu tak rád na let's play kvůli určitým důvodům, ale když jsem to zkoušel tu hru, tak jsem ji hrál na svých 7 jedničkách krakenech, vlastně na sluchátkách, a to bylo fakt něco, protože ty zvuky toho pak slyšíte, když máte prostorový sluchátka, a tak ho pak slyšíte i nad sebou, jak tam vlastně furt škrábe, běhá a je to kurva nervy drásající, je to fakt, jako jsem z toho docela... Ha? Jo, aha, my už musíme jít do té primární, to je někde tady? Moment, si musím podívat. Jo, to bude tahle sta. Proto, jo, ono tady ještě dokonce je i tolik paliva, aha, aha. Já to přebiju. Ať to tam máme všechno a jdeme na to. Tady v téhle té primární šachtě dala schcípnu ve filmu. No, štěstí nebudu potřebovat. No, budu potřebovat kliku, abych nenarazil na tu velkou černou mrchu. Tak pojď, baby, to tady to je na hovno. Kurva, on tady nefunguje ten motion tracker. Ty vole. Je tam se mnou? Do prdele. Do prdele, kde je ta svině? Já ho slyším, ale nevidím. Lule! Ty vole! Doufám, že ho to spálí. Vypadni, ty sračko! Ty krávě, to prdele! No, mně to nejde zrovna moc dobře, jako jo, za... Rovně, rovně. Ty, kde je ta svině? On mě čapne někde. Doleva, dobrý, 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 naviguj. Cože, kurva? Sem? Doleva. Je to ono? Ty vole, ta navigace... Ještě jednu, o, to vypadá jako ono. Jo, jo, jsme tam. Cool. Ty vole, ne. Ty svině. On byl přímo za mnou, to si děláš prdeli, jsem tam viděl jeho voce, jak se tady švihnul. No ty krávo, utíkej. Zasraná mrtka. Tak jo. Jinak jsem nastavil docela velkou světlost té hry, já vám to jenom rychle ukážu, sorry za to, že teď ruinuju momentku, ale... Gamu mám až takhle, takže by to mělo být dobře vidět. Ono se to normálně má hrát tmavý jak prdel, ale já vím, co s tím ještě YouTube udělá a některé ty části jsou fakt strašně, tam byste viděli jenom ten motion tracker. Což je docela zajímavý, jako je to cool, ale... Dobře. A ne, už jdem do hajzlu. Mami? Kudy jde ta, tady jde zamčený, kde to svítí červeně. No on sem najde nějakou cestu skrze větračku nebo něco, ten sráč. A teď musím čekat do té doby, dokud se neotevře ten poklop. Je tam. O ne. Do prdele! Čočka je vstoupí dovnitř a připrav se to zavřít, okej. Ty mrcho, Ne. Ty on mě vidí, jak takhle syčí, on mě asi vidí. Do prdele! Běž zpátky do té posrané větračky. Vypadni tam, vole! Máš velkou hlavu a jsi hnusnej, velký a ošklivej. A, dobrý, už jsem si čekal, že se na mě rozeběhne, on je pak strašně rychlej a jakmile nestínete vytáhnout ten plamen a tam se smažíte ho, tak huhu, jste dole, jste kurva dole. Tak, tohle to otevřeme. Kde je vůbec ta přetlaková komora? Přechodová teda? Jo, tady. On se tam musí dostat do tohohle malého prostoru.
a my budeme číhat asi někde tady nebo tady v té chodbě. A jakmile on tam vleze, tak my musíme tady ty dveře zavřít, pokud to chápu dobře. A on ho to pak vystřelí. Kde je to? A on už tam je. On už tam sám vlez. Moment, ukaž, ukaž, ukaž. Ne, on jde zpátky, kurva! Jsem měl být rychlejší. Prdele. Ne. Tak pojď si pro to hajzle, jeli. Tobě se nechce, vej, ty už víš, že mám ohýnek, ty čupko. No ukaž se. Táhni zpátky, vole. Tak já se jdu podívat, jak to teda tady je. Jo, se mě potřebujeme nalákat. A tady je čudlík, no to je pěkně na píču a nemůžu se schovat tady a pak to pustit. Tady pustím hovno, teď odsud ho budeme odpalovat. To prdele. Tak počkej, tady je skříň, já se schovám do té skříně, nechám ho jít tam. Outlast style. Je to trošku podobný Outlastu, jakože tady nemůžete s nima bojovat, ale musíte se schovávat. Tak jo, on půjde teďko tamhle a já pak vylezu z té skříně, až on tam bude a cvaknu ho a zavřu ho tam. Do píči, ne! Co to bylo? Kde je, kurva? Já tady, jak je tady malej prostor, tak já nemůžu vytáhnout ten motion tracker. Já si můžu takhle akorát nacpat dozadu. Tak kde je, kurva, ten debil? Ty to se mi nedělej. Tady někde musí být, tak já si jdu podívat ven. Ukaž, kde je. No tady není. Tak já mu tady, myslím, že funguje, když praštíte takhle třeba do stěny. Ono ho to přiláká, ten zvuk, tu svini. A, už? Už se chytá. Poslouchejte, jak leze, jak chodí. No pojď, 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 pojď. Dělej. Dělej. Ty víš, že to chceš prozkoumat tamhle, teď to tam krásně svítí. Budou tam nějaký krásný betřelky na šuk. Jelej! Padej tam ty jedna velká černá čubo. On se mu tam prostě nechce do hajzdu. Já fakt nevím, co dělá, ale on se tady bude furt mrcosit kolem, ale sem prostě nepůjde. Sem prostě se ani za hovno. To je zmrt, můžu se někdy vyvětrašit ten hajzl. Já potřebuji, aby šel tam, ale já nevím, jak ho tam mám nalákat. Já tady do hajzdu to jsem nechtěl. A už? Že by? Ne, tohle zase zpátky. Tak kde je ten debil? Já ho potřebuji vylákat pořádně, tak ještě jednou. Dělej! Mlátím tady do stěny! Ty přece víš, že to chceš. A? Pojď, už se chytá. Už leze do šachty. Teďko tady bude bleskově, on se sem rychle přesune. Dělej! Tohle bylo těsný, teď mě musel vidět. Kurva! Zase jsem neudělal zrovna nejlíp. On půjde prozkoumat určitě tu skříň. Já nevím, jestli to tady umí, nebo jak to tady přesně funguje, ale... Běž rovně. Ne, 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 vole mě ne. Ne, neotvírej to, vole. Ne, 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 na konce, nedejchej. Nečmuchej, vole, nečmuchej. Vypadni s tím hnusným ksichtem. To mě už bolí hlava z toho, jak zadržuju ten dech. Ještě to drž, ještě to drž. Ty vole! On tam prostě nevleze, ten kokot. Prdele. Ty, jak ho tam mám, kurva, fix naláka? Počkej, já zkusím ještě něco. Tak. Už jde. Počkej, on je... Kudy to jde? Je, on jde do té vedlejší místnosti. Už je tady? Já ho nevidím, já ho slyším, ale nevidím. Jo, on je tady v té vedlejší místnosti. Kde do hajzlu? Je vevnitř? Je tam v té... Já nevím, jestli je v té... Kurva, on tam není. To já fakt nevím, kudy ten hajzl chodí, ale já ho potřebuju semhle dovnitř. Teďko to vypadalo, jak kdyby tam byl. Kudy to do prdele chodí? Co to je za čupku? Dělej, pojď. Už? Drž se, drž se, drž se, drž se, drž se rovně. Ty vole! To bylo pěkně těsný, to bylo pěkně...
Ty vole! Kde je ta svině? Kurva, fix. Já tam prostě nedostanu tu svini. To je na hovno. Já potřebuji nákat sem, kurva. Pojď do píči, do týhle z té posrané místnosti. Ne! Ty vole! To je fakt kokot. Kdo by to byl čekal, že bude takovejhle posraný porod? Nacpat jednou alien a on tam prostě nebude do té místnosti. Bych tam musel přímo já bejt. Počkej, kde to teď jsme? Jo, teďka jdeme znovu připojit toho Ashe. OK, tak rychle utíkej. To bylo tady, že jo? Jo, jasně, připojíme ho. No, tak to nejsme zase tak daleko. Tady ty checkpointy v té základní kampani jsou občas docela daleko od sebe. A je tady manuální ukládání v té normální kampani, což je docela old school a líbí se mi to. Ale občas je to taky docela o nervy. Když to poserete, tak pak musíte třeba jeden celý úsek běžet znova. Počkej, kde mám do hajzu motion tracker? Já nemůžu použít, já nevím proč. A? Máme lékárničku, to mi vážně k něčemu bude. Máme světlici, to je taky cool. To já jsem nějaký seknutej teď. Takže já nemůžu vytáhnout ten motion tracker. To můžu, ale to je nějaký hovnu, já potřebuji plamenomet. Proč mi to nejde vybrat? Mám nějaký bug nebo co? Mě to nejde vůbec vybrat, já ho tady sice jakože... A už? A, jo, dobrý. Jo, už to funguje, ok, to jsem rád. Tak jo, zkusíme... Já fakt nevím, co s ním mám dělat, s tím debilem. Není tam už? Hele, to je dobrý. Zůstaň tam. Ne. To hajzlu, běž tam. Les, kurva. Ty jsi taková čupka. Tyhle na hovno s tím sráčem. Nesnáším vetřelce, je to buzík. Sakra, jak ho mám sem do hajzlu ale dostat? Proč sem prostě nemůže píst? Já nepolezu do té skříně, protože on jí bude... A už? Nekecej! Běž! Tyjo, ještě mu čuhá voca, ufikni to! Čelej! Ale proč to nefunguje? It was a slim chance at best. We'll have to reconvene. A takže se to nepovedlo. Nikdo sice neumřel, ale stejně se to nepovedlo, stejně jako ve filmu. Priority one. All other priorities rescinded. You can't. You still don't understand what you're dealing with, do you? Perfect organism. It's structural. Perfection is matched only by its hostility. I admire its purity. A survivor. Unclouded by conscience, remorse, or delusions of morality. Last word. I can't lie to you about your chances. But you have my sympathies. To je moc hezký. A to bylo celý, že jo? A jo, vypadá to, že jo. No tak tohle to bylo teda docela intenzivní, ačkoliv ten konec jako lákání toho sráče do té komory, to bylo teda trošku, nevím, jestli to byl jenom můj problém, nebo jestli to bylo trošku nedomyšlený. Každopádně tohle bylo teda celý DLC, to co jste slyšeli na konci, tak to vlastně říkal ten android, který ho oni celou dobu měli na palubě, to byl jeden z těch členů posádky a oni to nevěděli, že on je android. Byli to androidi, že jo, myslím, že jo. A...
tam jste to vlastně slyšeli, že ve skutečnosti to Nostromo mělo misi, že měli přivést tu vetřelčí formu a teprve až přežití vlastně té posádky bylo až na druhém místě, že oni si mysleli, že jejich přežití je jako priorita pro tu společnost, ale hovno, oni chtěli toho aliena. Takže proto vlastně nevyšel tenhle pokus, protože on sám, ten Ash, jmenoval se Ash, jo, ten android to sabotoval teďko ten pokus. Takže bylo to trošku jinak ve filmu, protože jsme tam nešli s Dallasem a neumřeli jsme v té hlavní větrací šachtě, ale stejně se to nepovedlo, takže každopádně hodně zajímavý, jako bylo to docela filmový, bylo to krátký, ale líbilo se mi to, že jsme tam mohli hrát za Ripleyho, i když jsme toho jako moc neřekli, ale bylo to na Nostromu, takže sen každýho fanouška Alienu, bylo to hodně zajímavý, každopádně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, pokud chcete vidět kompletní Alien Isolation sérii, tak už teďko hoďte určitě odběr, pokud nemáte, nebo palec nahoru, a jak říkám, teďko v nejbližších dnech, no, pravděpodobně hnedka den nebo maximálně dva od vydání tohoto videa už hnedka nahodím první regulérní část té kampaně. Podíváme se na to pořádně a pravděpodobně to dohraju až do konce. Asi určitě. Pokud se do toho pustím a bude se mi to líbit, tak jo, chtěl bych to dohrát do konce stejně jako skoro každou svoji sérii, co jsem začal, takže jo. Vpravo nahoře budete mít tlačítko Alien Isolation Playlist, kde najdete všechny části té kampaně, až je začnu točit, takže tam se podívejte, pokud tohle video sledujete už nějakou dobu po vydání. A dole v popisku pod videem je odkaz, kde se můžete podívat na obchod, na koupení mých triček, abyste mě podpořili nebo něco prostě. Kdyby se vám líbilo, budu moc rád, pokud si to pořídíte. A je tam taky odkaz na moji facebookovou stránku, kde informuju o všem, co se na kanále děje, takže pokud můžete, tak tam hoďte palec nahoru. Díky moc za sledování, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a budu se na vás těšit v hlavní kampani, která zatím vypadá sakra slibně a vetřelec, toho si tam užijeme mnohem víc než tady. Díky moc a nazdar.